Ahoj, já vás vítám u mého dalšího videa, zároveň u dalšího unboxingu, ve kterém se dneska podíváme na bezdrátové nabíjení pro můj iPhone 5S. Asi před 2 nebo 3 dny jsem přidával na Facebook a na Google Plus příspěvek právě o bezdrátovém nabíjení pro iPhone a ptal jsem se vás, jestli vás to zajímá, jestli byste chtěli vidět tohle na mém kanálu a jestli si to mám koupit nebo ne. Spousta z vás mi napsalo, že ano, že je to rozhodně zajímavý, že to mám vyzkoušet. Já tady mám ten příspěvek, takže můžete se nyní podívat sami. Spousta lidí mi napsala, že je to zajímavý a že si to mám pořídit, takže jsem se rozhodl, že jo. Pokud by z vás někdo nebyl na Facebooku nebo na Google+, záleží na to, co preferujete, co máte rádi, jsem na obou dvou sociálních sítích, tak se určitě podívejte do popisku videa nebo kdekoliv jinde na kanále, určitě ty odkazy najdete. A v tomhle videu se podíváme na ten bezdrátový přijímač. Nabíječku si necháme do dalšího videa, ještě nejprve musím říct, že oba dva tyto produkty jsou od stejné firmy a tím je Power QI. Takže podíváme se teda na ten přijímač, nabíječku odložíme. Nejdřív se v rychlosti podíváme ještě na krabičku. Zde máte napsáno, že se jedná o modul pro bezdrátové nabíjení, je kompatibilní se všemi telefony s Lightning konektorem, to znamená iPhone 5, 5C a 5S. A takhle vám to ukazuje, jak ten bezdrátový přijímač máte umístit na jednoduchém obrázku. Samozřejmě iPhone jako takový není vybaven standardně tou cívkou pro bezdrátové nabíjení, proto se musí tomu dopomoct nějak jinak a proto je právě potřeba tento modul, tento přijímač. Můžeme se podívat na zadní stranu, boky jsou zcela prázdné a podíváme se dozadu, kde máte nějaké základní parametry. Znova, že to je kompatibilní se všemi telefony s Lightning konektorem, nějaké produktové jméno a velikost a tak podobně. Takže to si přečtěte, pokud vás to zajímá. A my se nyní pustíme do rozbalení. Opravdu dneska nás nečeká, nebo v tomto videu nás nečeká nic velkého, protože ten samotný přijímač je opravdu malý a nic víc k tomu není potřeba, takže tohle bylo všechno. A podíváme se ještě na ten samostatný přijímač. Jestli se mi ho podaří vyšoupnout, abych ho samozřejmě nepoškodil. Takže nejdříve pomalu. A takhle už to vypadá. Je to opravdu velmi tenké. Vevnitř je právě cívka toho bezdrátového nabíjení. Na druhé straně opravdu velmi, velmi malý Lightning konektor. Ještě na zadní straně nějaké údaje. A zepředu to vypadá takhle. Takže opravdu malinký kousek, malinký plíšek, malinký kousek elektroniky. Celé to funguje potom tak, že se veme ten přijímač, který má samozřejmě piny jenom na jedné straně a připojí se do konektoru a celý ten modul se vlastně takto ohne na zadní stranu. Ještě zde máte obou stranou lepicí pásku, takže si to k iPhone můžete přilepit, aby vám to nikde neplandalo a potom samozřejmě telefon už jenom přiložíte na jakoukoliv nabíječku, která musí podporovat samozřejmě ten standard, který je právě v tomto modulu, aby to bylo kompatibilní a můžete bezdrátově nabíjet. Samozřejmě, až já ho budu používat, tak to schovám pod kryt, protože takhle plandat by to nebylo dobrý a
právě tenhle bezdrátový přijímač počítá s tím, že svůj telefon budete mít v krytu, aby byl chráněný, aby nebyl vidět. Takže to já potom si kryt sundám a strčím to pod to. Koukal jsem na videa, jestli se to tam vejde, jestli ten přijímač právě půjde dát pod tenhle oficiální kryt pro iPhone 5S od Apple, a na videu jsem viděl, že je to v pohodě, že se to tam vejde, protože opravdu ta tloušťka toho přijímače je opravdu malinká, takže bude mít člověk takovou nepatrnou bulku na zadní straně, nicméně není to vůbec hrozné a dá se to bez problému používat. Takže to si myslím, že by pro toto unboxing video mohlo stačit. Já doufám, že se mi ještě podaří v rychlosti ten přijímač vypojit, protože to opravdu není jednoduché, zvlášť pokud máte nasazen kryt a chcete to tam dávat s krytem, což jsem neudělal asi úplně dobře, nicméně už to mám, poradil jsem si, už to mám vyndané, takže tohle by bylo pro toto video všechno. Krátká ukázka a lehké popsání vlastně funkce a jak to celé funguje právě tohoto bezdrátového nebo modulu pro bezdrátové nabíjení. Já doufám, že se vám video líbilo. Určitě zůstaňte pro další videa. Samozřejmě vám ukážu, jak to celé funguje. A pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, pokud chcete vidět další videa, ať už o iPhone 5S, nebo vás zajímá, jak bude vyřešeno právě to bezdrátové nabíjení a jste zvědaví na video, ve kterém si to vyzkoušíme, tak nezapomeňte ani na odběr, pokud ještě nemáte, a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa. Mějte se zatím krásně a ahoj!